Lidi, vítejte u dalšího speciálního dílu Patrikových pokešů. A čím je tak speciální, že sedíme, Paťo, dneska jinak? Co? Co budeme dneska dělat? Jo, protože my máme 6 peků Brilliant Stars, to booster boxů. A my je všechny dneska otevřeme. Všechny. Najednou. A tohle bude být hodně dlouhý díl. Je to přes 200 balíčků a skoro 2500 karet. Jo. A my budeme hledat tady nahoře uvidíte karty, které chceme hledat. A je tam vlastně 5x Charizard různej, že jo, je tam myslím, že Full Artový Charizard, Charizard V, je tam V-Maxka, Rainbow Charizard tam je a je tam i 5 Arceusů, nebo jak se to, Arceus, nevím, jak se to je jedno, a taky je tam Rainbow, že jo, Víčko, Alt Art, Full Art, tak všechny tady ty karty chceme najít. Plus jednu speciální kartu a to bude Pikachu. Jo. Takový oranžový pozadí má. Tak jdeme, hele, otrhej folie. Jo. Otrhej folie, uvidíme, jak dlouho tady bude dneska. Nachystej. Jo, ale my si vždycky myslíme, no, že tady budeme být asi tak 3 hodiny. No, vidíme, bratka, budu dopadat rychle. Budeme vyhazovat, nebudeme ukazovat karty, nebudeme odpočítávat karty. Budeme rovnou vydávat, rovnou nebudeme kontrolovat kódy. Jenom je tak, že budeme házet. Prostě rovnou všechno, rovnou je vyhodíme. Jo. Rovnou to vyhodíme ven a pojedeme, budeme otvírat ten pack za pack, booster za boosterem a budeme hledat jenom ty karty, kterými chceme, Včka, Vmaxky, že jo. A tak dál. A pojedeme, co to dál. Proč je otevřít 200 balíčku, nám asi balíčku zabere. Tady nahoře budete mít dneska to, že můžete nahoře sledovat, že to vidí. Počkej, tak tam. Tak, ty vogo, tak a... Ty jo, to je balíčku teda, to je balíčku, až to takhle, jenom takhle ukážeme, nechci. Jo, takhle ukážeme, jo. Tak tady nahoře. Jestli bychom to takhle měli, teď to byste nás neviděli. Dej asi jo, vlastně, když to dej, jo. Tak dej si takhle na kraj a ji posunu. Tak. Takže tady ty jsou moje a tady ty jsou tvoje. No, já budu asi možná trošku rychlejší. Já mám dva booster boxy, on má, myslím, že booster boxy, to je to takový haha na Charizarda, co? Jo. Uvíme, kolik sváně na jeden Charizardu, možná třeba žádnýho. Tak jdem otevírat. Jdeme na to, pak se ještě otvírat. Uvidíme, to bude ta nejlepší sranda. Já si myslím, že tohleto v Česku ještě nikdo nedělal, ne? Jo. Takže... Hele, já tady teď nemám nic. Vistar! No, tak Vistar dobře, spíš není tu kartu, jestli tam je Vistarka, nebo tam není Vistarka. Takže první. Hned první, druhý balíček je hned Arceus. Arceus, Rainbow, V-Star. Nevím, tam máš folie. To ne, daj do folie, to má to. To znamená hned druhý balíček, Rainbow, Arceus. Takže máme, tady je vlastně celkově 10, máme tady 5 různých Charizardů, máme tady 5 různých Arceusů, plus speciální hond na Pikachu. Jo, a já jsem se dneska takto stěšil, že jsem se ani nemohl dočkat a já jsem už fakt takhle chtěl fakt otevírat. Hola dneska nebedem, hola dneska. Dávej dohromady, tady ho přijdíme. Ne, to dávej do toho balíčku, to nebudeme hledat. Hledáme jenom V-Star, V-Max, Rainbow karty. A všechny. A tady další ten, pěkná holka, karta, ale bohužel. Možná je dej holka kartu do folie a dej jí bokem, jo? Jo. Takže jdem, ty jo. Lucario, jo, to bude asi hodně, to bude hodně dlouhý, jo. Jo. Tak. Tady vlastně se může stát, že i se zeleným kódem, se zeleným kódem, tam může být zapomenutá ta train karta nějaká. Já se zdraví kolik... Nič! Tak
jaskyni, tyjo. Já to možná nebudu ani moc stíhat, tyjo. Já jsem ještě nic nezískal, jenom v jednu výstav a... No vidíš to, ty Jsem. To byla... Myslím, že ti říkám, že u bílýho kódu může... Aha! To samý zekro. Tyjo. Alt. Tak toho dneska... Lení, to je nějaký... Ten začátek se úplně nerozjel, ale máme toho docela. To není alt art, to jsou nějaký ty training, special training karty nebo nějaký. Jo, a jsou tak ty bustrovky možná dojdou, tak já si od tebe vezmu. Dá, tady ještě je výstár a nic, ale tady pěkný ten Mewtwo. Tam je Bčko! Tam je Bčko! No, super, tady do pole, jdeme dál. My hledáme jenom Arceuse, Charizarda a Pikachu a nějaký, jestli jsou tam nějaké secret, dáme tam pěkně, secret drill karty. Jestli tam jsou nějaké secret. Ale máme, vlastně jsme našli tam jednu kartu, kterou chceme. Tyjo, tady jsou mají samý bílý kody. Samý Večka bílý. Tam? Ne, tady odej. Večka dej takhle, jen tady jsou tyhle. Tady aha, takže tady je výstarka, která tady volka. Ne, ta výstarka, to mě vůbec nezajímají. Jo, bukšery. Jo, to je nic. To je naše druhá karta, kterou chceme. Takže máme Arceuse výstáry a Charizarda výstár. Jo, to z ničeho nic objeví, co? Je lepší. Jedna jedna. Tady další. Jedna jedna. Tady je ten. Takže první Charizard. No jo, nechceme toho full artovýho, nebo já ještě full artovou kár, ale ten je nejhodnotější. Já tam zatím patím, mám samý blý kody teda. Nic. Jo, musíme odejít, tady je přes 200 balíčků, mi neříkej. A 2500 kart. Já tady co mám, dvej. Nečíkej mi, že tady ten Charizard bude být tady ten nejhlavnější. Nečíkej. Ne, to je další ta training, nějaká ta karta. No! Další Véčko, hezky. Jo, nejde to full art, můj art. Ještě dvojitý, to je dvojitý, aj holokarta! Aj dvoj holokarta, hustý. Tak super, dej do obálky, Véčko, dej sem, holo odečtanou a jedeme. Máme další Véčko, A to je restárka. Tady drapa Véčko. Další Véčko, super. Véčko nevíc sem takhle. Můžeme vkládat, tak jak to máme, ať tam budou vidět všechny karty, které jsme našli. Nic. Jo, takhle ty dvě karty z 11, musíme najít všechny naše... Budové karty. To je Moltres, holokarta. Hola si vyhazujeme. Nic. Já nevím, co spíš, kam se člověk má dívat na to. Hezky! To ještě nemáme. Rajkové. Tyjo, hezká. Tyjo, další Véčko. Já se vždycky
nedívám, jestli tam je, jaký je tam kód, nebo není. Hele, tady jsou tady, jo, tady je profesor Rozsrač Holo. Profesor Rozsrač Holo, takhle myslím, že nemá, jo. Ty jo, to bude náročně, až jsi sešli, aspoň až sešli, nejde ani jeden ten, jeden. Ani jeden booster box a máme tak to hodně. No, ale neuvěřitelné. Děláme, ale to je, myslím, že to je málo, protože děláme dva booster boxy dohromady děláme. Bych chtěl zatím, ale je dobrý, hele, máme, hele, jestli to takhle půjde dál, máme Arceuse, máme Charizarda. Star mi dávej. Bude dlouhý, já jsem zvedal, jak tady budem, jestli to bude. Já si myslím, že to musí být. Ale hodina to už. Další bestá karta Shamy. Ale hodinu tady určitě budeme být. To asi jo, no. To určitě. Ty jo. My jsme teďka nám štěl. Další listár, potom je! Ty jo, tady máme dneska ten. Samou V-Star kartu, jednu V-Star kartu za druhou. V-Maxka! Tady je další V-Maxka, hala. Pustí. Takže máme i V-Max, V-čko, V-Max. A jestli se zatím neopakujou, že? Zatím máme každej jinýho. Je přijel strejda, to je náš další fanoušek, vidíš, jak otáčí, co sněje, že? Ale máme kameru tady, my tě vidíme, kamaráde. Ale je toho strašně moc, má dost práce, jo? Pane, už si neopravujte, jeďte. Takže ten... Ty jo, tady vůbec nic. To je nějaká special, to je nějaký secret, něco, to není alt art, ale secret karta nějaká. Ale to už je hodně rozdělo. Já za to budu mít jeden první booster box, ale... Ty jsi strašně rychle. Jenom holokarta, ty jo. Jedem dál, tak pokračuj, já to pak nějak střihnu. Takže... Ale tam nahoře furt jde. Jo, to nechápu. Ohohoho, je tady! To je přesně další, ale pozor, to je, vidíš to, to je ta, myslím, full artová karta. Jak je šedá. A to je Pikachu, kterýho my chceme. Jo. A jak je, dívej se, jak krásný, hele. Tak ten ale je, hele, dívej. Ten je úplně, dívej se na to, on má i nějakou tu úplně zvláštní strukturu. Jo. Tak u tohle je kartička další, kterou jsme hledali. Takže máme už 3 z 11 karet, kterou jsme chtěli, to jsem dal tady nahoru. Takže je to tam, dal Pikachu karta. Jo! Toho full artovýho, nebo alt artový, já nevím, Charizard. Véčko! Super, další Véčko. Mak, hele, máš tu tuhle star kartu. Thank you, baby. Tak dobrý, ale zatím nemáme žádnýho dvakrát. Tady není nic zase. Tak pojďme, já chci, tady jenom, ne, to není, to jenom reverse holo, tak jen dál. Zatím žádná zlatá. Ale já vidím. Nevím, jestli tady může být nějaká zlatá karta. Dobře. Jsou dvě! Hustý! Tam je Vipsicord Véčko a Houndou, ta secret nějaká ta karta, která tam je. Tyjo, další Véčko. Holo! Ale to se ani nepodadujeme. Hole, neodhazuj. Tyjo, tohle to je... Jenom to dojedu. Zkoukni tam občas je. Zase ten holokarta trenér. Tak, hele, já už budu končit, ještě mám na balíčka, končím první booster box. Já ještě ani jeden. Nic není. Tak a já mám ten. Já mám první booster box, hotové. A já ještě Tak já čekám druhý booster box, takže teď čekáme dalšího
Charizarda nebo Arkeuse, že by tam mohl být. Jenom holokarta. Tady byl bílej kol. Holokarta. Takže dobrý, hele, holokarta, to budeš mít pače hodně věcí. Já teď mám ten, jej. Charizard. A já taky. Charizard, tak pojďme, vytáhneme dva Charizardy. Jo, to zároveň. Charizarda. Oh, nemám. Tam byl bílej, ale já jsem nebyl. Ale jsem měl jsem bílej kol. Jo, já taky. Takže tady nic. A to by to vidí, tam mám kraj nějaký, dívej. Co tam bude, co tam bude, co tam bude. Další druhou řadu. Vmaxka další. Pěkná Vmaxka. Dáme si tady další, ale budeme mít takovou podobu se dávat se sebe. Takže na první Vmaxka a kde je ten Charizard? Ale zatím no, ale zatím jsme ty jo, musíme vylepšit, říká, že jste ještě... Toho nemáme. Ty jo, další ta secret karta. Začínám druhou polovinu. Při druhé polovině. Ono to nám tak vyjde s těmou boosterboxama. Já tam máš svou kartičku. Já mám další art. Já ještě mám toho Arkeuse. Jenom holo karta, tyjo. Tak pojďme, Maďáku, ale musíme překonat ten, tohle se ještě v Česku, nic. Česku podle mě neotvíralo, takováhle šílenost. Tohle nikdo si myslím, že nikdo ještě nedělal, že by zlikvidoval během co nejrychlejší z booster boxu a chtěl najít všech, co nejvíc karet tam je. Uvidíme, jak nám to... Další Véčko! Další Véčko Mimikyu. Hele, já musím říct, že úplně víš, co je super, že mně připadá, že se to vůbec zatím ty karty neopakujou. Hm? Že máme všechny to. Že máme všechny... ale to je jenom tam, to je pěkná karta, ale je obič. Já jsem čekal, že to bude trošku víc, protože v Brilliant Star vždycky padají tyjo, jedna karta za druhou a... Duskoj, to ještě to jsem... Do na Charizarda! Zatím máme jenom jednoho Charizarda, jednoho Arkeusa a jednoho Pikachu a tyjo. Budem muset... Se to trošku přidát, ale teď já... Je to... Co tam je? To tancuje! Počkej. To je nějaký special trenér, to neznám. Jo! Já jsem ještě neviděl ani. Vítáhnu. Počkej, to je nějaká full art nebo něco takového? Full art nebo něco takového. Hustý. Hej, další, dívej. Není za ní druhá kartička ještě. Hustý. Ty jo, tady to padá. Na to taky ještě nemáme, že jo? A-a. To se hodně rozjelo, ale. Já už to začnu takhle přes sebe. Dobře. Takhle to dáme přes sebe. Ještě hodáme sem. Nemá, musí. Já jsem vlastně zapomněl. Já chci ještě, tam jsou tři takovýhle zlatý karty. Je tam, myslím, Moltres, jsou tam tři nějaký ty ptáčci. A pak je tam Articuno. Articuno. Articuno, jsou tři a jsou tady tři zlatý karty a tyhle ty tři zlatý karty chci taky, to znamená, omlouvám se, celkově chceme 14 karet. Počkej, tady jsou tři věci. Out Art, Holo, V-Star. No super. Hustý. Tři věci v jednom balíčku. Pustí. Jo, dobrý, takže máme já jsem zvýšil teďka sazbu. Máme 14 karet a máme zatím 4 z nich. Další Véčko. Další Véčko. Takže to dáme sem. No, dívej zatím to, ale Davy už je to, Davy je pěkně tak lehce přes sebe, protože už to nevím, jak to kam dál. Já se tady šetřím místo na ty naše karty, které mi chceme najít.
Takže... další holokarta. Já jsem zvědavý, jestli... Jestli splníme, ale máme ty techniční karty, které jsme chtěli. Hlavně chceme ještě toho obrovského Charizarda. To tam nemám nějaký ten. Takže, ale já už jsem v půlce druhého booster boxu. Já ještě v půlce prvního. A tam máš tu svoji restart kartu a holokarta tam je. Jdem dál, hele. Takže tady... Nebo já tam tady ten obrázek, tady ten obraz tam dám, dám tam tady ten hlavní. Další ten nějaký, ale jste full artovej trenérek, tyjo. Yeah. Jo, ale zatím to padá jako jedna, dneska to je největší otvírání. Tady něco bude být, já jsem vědět, tam je černý kód. A tam je vidět holokarta. Ne! Co tam je? Je tam jedna černá? Arceus? Další kartička, kterou hledáme. Rainbow Charizard. Hustý! Ale to není ten Charizard, kterýho my chceme. My chceme toho full artovýho. Rainbow Charizard! A ještě normální Charizard. Ty tam máš samý Charizardy. Já tam mám ten zbytek. Já už jsem se fakt divil. A tam mám taky nějaký okraj. A tam je nějaký okraj. Když jste zahrud. Zahruda máme už asi tisíckrát, jo. Sice tady dneska ne, ale za Rudem máme, já už nevím kolikrát, že jo? Kolik těch Bček se za Rudem je, že jo? Hezky. A to máš to je ten první booster box, ty jsi tam měl dva Charizardy, že? Já. Ty bogo, ale v jednom booster boxu dva Charizardy, jeden a jeden star a jeden. Tak. Další Bčko. Takže, tam je Bčko znova. Maxu, dívej. Jo. To máš tady Maxu. Jo, ale to je vývoj, ale... Tady, no, tady Agron. Ty jsi měl v jednom booster boxu dva Charizardy. Jo. Já tam něco mám. Jo. Počkej. Nějaká Lemaxka. Urshifu single strike. Hezky. Tak to je další super karta, hele. To je masakr. To je masakrální. Ale mám jsem v půlce druhého booster boxu. No. Na to bude mít tři. Jeden dál. Hej, tam zase je nějaký okraj. Další. To je další. Počkej. To je další karta, kterou chceme, kterou hledáme, kterou si očkrkáváme. Arceus Vesta. My to spárujeme, dívej se, oni patří to. Vej, oni patří takhle pěkně pod sebe, víš to? To je takhle rainbow, hej rainbow. Tak tady nic. Tak a teď jdeme dál, teď chceme ty plátový. Na bílej kód. Takže... Taky nic. Tak se to tady pod náma bude uklízet, co Paťo? No. Ale to je nějaký jiný tornádus, takový zvláštní. Jdem na hvězdičku energie. Dneska bohužel jedeme jenom po výborných kartách. Není, jak se říká, čas. A ten máš ve Starku. A je tam jenom holokarta. Jak jsi to řík? Jolteon, no takhle do folie, to je ta secret. Secret nějaká karta. Hustý. No, bílý kód. Tady to se budu, tam je. Tak. Jo,
Zatím dobrý, zatím musím říct. Už máme schodek, máme 6 třeskare z těch 14. Dobrý, slušný výkon, a ještě chceme další. Je tady! Je tady, to je další kartička Arceuse, kterou si odškrkáváme. Klasický Arceus Včko. Aj, tam mají Charizard, klasický Včko. Takže dívej, už jsou tady tři Arceusové, dva Charizardi. Z pěti, to znamená, je 5-5, takže Arceus vede. Ještě tam je takovej ten... Jo, mám tam. Vaporeona. Mám tam Vaporeona. Nic. Už to budu házet tady přes sebe, protože mi to nebude mít kam dávat. Dávej to nahromadu. Pojď až to nahromadu. Jak se říká, hej, to je otočená karta. Nějaká chyba v balíčku. Rainbow trenér, ale ten nám... To je hodně dobrý, tady máme někde ty trenéry, že? Máme tady dalšího trenéra. V-Star! Ani to nebylo. Počkám. No. Jenom holokarta Montres. My chceme ještě toho zlatýho Articuno. Hele, tam je zlatý Articuno. A pojďme. Já to nějak to vystříháme, to já nějak zvládnu. Hele, tak jdem. Už ještě nejsme ani v půlce. Nic. Hele, za chvilku ty budeš končit. Jo, ale jo, budem v půlce. Tak tam něco je. Budem v půlce, no. Tam něco je. První, co se nám opakuje. Bčko. Ale už budeme v půlce, no. Budeme mít 3 booster boxy za sebou. A 2, 4, 6, 7. Ale ze 14, 7. Takže zatím dobrý. Zatím máme půlku toho, co bychom chtěli ty karty opravdu najít. No, ale já chci toho chlátového Charizarda. Já chci najít toho... Bčko další. Užký. Večka jenom vyhazujem a dáváme na hromadu. Tak. Máš ještě poslední? Já ještě poslední 3. Tak. Lapras. Lapras. A poslední balíček druhýho boosterboxu. A je tam jenom holokarta. Tam jenom holokarta. Takže máme půlku za sebou. Další booster box likvidovaný. Ještě poslední dva. A už začínám druhým booster boxem. A já budu třetí. Takže máme, hele, jsme v půlce a máme půlku karet, který jsme chtěli. Tak teďka potřebujeme najít tu druhou půlku. Já tam jsem mám hvězdičku energie, jo. Jednu hvězdičku energie rozhodnou. Já chci ještě toho Articuna a Arceuse a Charizarda, ale toho full artovýho nebo al artovýho. Hodí nám ta technika, že? Zase jenom holokarta. Vymaxka. Tyjo, my už se z Vymaxy moc neradujeme, co? Ještě máme patikuna. Takže já testy, jo, jedem. Hele, ale jaký máme docela dobrý čas, hele, půl hodina a nic, a máme půlku za sebou, tak to nás stíhneme, Paťo, do hodiny. Takže už mám první, to byl slušnej, dvě karty. Ale počkej, to je full artová karta. Tato, hele, dva, tři karty za sebou. Dívej, ale to je full art, to je Včko full art. To je full art, ty jsou dobrý. Tady byla zase ta secret karta. A já hromadu. Ty jo, to budeš, hele, to máš, ale ty máš poslední dva dny ve škole, ty než mě to vyměníš, nebo ne? Co? Chci něco udělat? Ne. Ale tak pojďme, jak si nějakýho
Sweet. Oh, hele, Klinger Včko. Je to tě mít. Ne, tak ty hele, pojď, ty najď, já, hele, já dohledám ty Arkeuse a ty dohledej ty Charizardy, jo? Jo. Já půjdu hledat Charizardy ty Arkeuse. Je, yeah, Mimikyu, a to je taky nějaký full art, ne? A tam jsou dva, tam ještě, tam je ten, dívej, tam je i holokarta. Hustý. Nebo to je ten alt art, jo, černý, nejčernej alt art. Šedý náhodou, že šedý je full art a černý je alt art, to taky něco jiného dělá, dívej. To je dobrý večko. Vždycky vypadají trošičku jinak a mají trošku jinou grafiku. Večko! Nic. Já jsem zvědavý, jestli to někdo někdy něco podobného natočí z České republiky, v zahraničí jsem to viděl, ale... Oh, další Včko. Dragoniš, nebo co to je? Dragoviš. Tyhle, hážu to na hromadu, ty karty. Hážu na hromadu, dělej jakou malou Pokémon hromádku. Halo. No ty jo, hele, tak zatím teďka jsme to nějak, máme nějaký úpadek, paťáku. Máme nějaký úpadek. Ty jo, tady v tom booster boxu zatím nic nebylo. Tam... Dvě kolik víc karet a holo, dvě kolik. Ale já chci tady vytáhnout nějaký ty další. Oooo, oh, dívej, Ariados a pojď se není. Ty jo, co budeme dělat tady s těma 2500 kartama, co bude za náma, co? Tady máš další nahromadu. Hele, ale chci nějaký teďka jako nějakou bombu tady vyslat. Uh-oh. Já chci nějakou, ale Charizard Art, tak pojďme. Ten mají to Charizard Art. Nic. Ty vogo, to je možný. Arkeus. Tak Arkeus, tak já mám Arkeus, tak pojďme, musíme najít. Tady tam něco je, já si myslím, že to vidíš, je tam nějaký okraj, že? Jo. Je tam nějaký okraj, co tam může být? Teď to je Včko, ne. Počkej, srovnáno, 3-3, hele. Ty s ním Falkou Charizarda. Dívej se, ale to je další, to je pěkně, Charizard V. Takže z těch pěti už máme tři. Ještě nám chybí ty, no, chybí nám ty. Teďka nám chybí podle ty nejvzácnější, že tam chybí ty alt artovi, no ty full artovi, co tam je. A, holokarta. Mám tady tu bambulku. Já to nechám jet v kuse a tam vystříhám jenom nějaký ty chyby a doplním tam tohle, to by mohlo být docela rychlý video, u kterého... zase nic, ty vogo. Nic. Jo, hele, pojďme, musím najít ještě, Paťo, dva Charizardy, nějaký toho alt artového Charizarda. Zase nic, ty vogo, nevěřný, ty vogo. To nevěřný, tohle to. Tam se mě tam něco proběhlo. Máš tam taky. Ukaž, co tam je, tam něco. Já tam mám dvě karty, dívej. Ohohoho! A to je podle tohle to alt art. Uršifu. A další Uršifu. A dívej, ještě Vestar. Ty vodo. Hele, takže to bylo brutální, tady je normálně Rainbow trenér a ještě tady je podle mě ta alt art, ten alt artovej Uršifu. Tyjo. No jo, a teď bych sem ještě toho Charizarda s tím Arkeusem. Uh-oh. Tam teďka jsem měl moc štěstí asi za sebou, víš, že to? Toho flátový, tak to máš.
Nesem nic ty vole. Halo. Jenom. Ty vole, no. Ale už máme 40 minut. Ty jo, to bude asi před hodinku, si myslím. Morpeko! Jaký černý, ty jo, to je nějaký. A toho jsem to je nějaký zlobivý nebo zlý Morpeko, ale. To je takový, já tomu říkám, že to je nějaký jiný Pikachu. Naš černý Pikachu. To je černý Pikachu. Nic. Jo, hele, co ti tam má dál, co teďka, hele, přitlačíme, pojďme, to musíme vytáhnout za přes. Jenom Bčko. Musím přitlačit za takový. Tak pojď, a zaš nahoru. To je ten čtvrtý. Teď nám chybí. Ještě se ohnivým energetkou. A ještě nám chybí ten poslední, ten nejzásnější, paňo. Jo? Co to je? Hezky, to je Charizard, podle mě alt art. Tohle je full art. A teďka chybí takový ten, jak on tam lítá zezadu. To je poslední ještě. Hele, z 5 Charizardů máme 4. 4 spojitých Charizardů. Pikachu už taky máme a už nám chybí jenom, kdybych to řekl, 1, 2, 3, 5, 6 karet, co bychom chtěli. Ne, ale bez parku. Hezky, pojďme ještě toho jednoho. Pojď, ty máš dneska ty Charizardy. Já dneska mám na ty Charizardy tlen. Mám tady Alcremie, to už jsme tady vytáhli, že jo, a dalšího toho. Lucario. No jo, tak hele, musíš, ale dneska máš štěstí, dneska musíš prostě vytáhnout. Dneska už máme hodně Charizardů. Ale my chceme toho posledního. Jo. Tady to není sakryš. Já potřebuju toho... Toho, já myslím, že to je alt-artový nebo nějaký, takže ještě jeden tam. A ten je ten nejzácnější a nejdražší. A my myslím, že to je skoro za 500 euro. No, 500 euro dolar, nebo takový hodně. Bude Charizard balíček. Tak pojď, najdi. Já myslím, něco leskne. Mně se tam něco leskne. Jenom Shaymin Bčku. Ale co tady kdyby? Shaymin Bčku. Tolik bez tady teda máme. Jo, nádherný ten Charizard ve. V tom full artu, hele, fakt krásnej. Vidíte to, jo? To jsem já našel. Tady je jenom ta. Tady je jenom ta. Tyjo, Paťo, dám si asi nějakou velký objekt, ne? Ale já už se blížím ke konci třetího booster boxu. My tam? Ne. Je další ta zpětá nějaká stupidá karta. Něco tam je. Je tam nějaký světlý okraj stříbrný. Tam je nějaký stříbrný okraj, takže... Trenérka fulardová. Sakra, ten stříbrný okraj má i ten Charizard i Arceus právě. Trenérky dáváme armadu. No není to málo karet, co? Něco je. Podle mě tam je nějaká zlatá karta nebo něco. Jasno? Jo, je tam zlatá karta. Ale že by další ptáček náš oblíbený. Ursifu, zlatá karta. Vmaxková. Hele, tak my jsme vytáhli všechny ty Ursifu, že jo? Tady je normální Ursifu, jsme ho vytáhli, tady mají v tom alt artu, tady ještě ve zlaté. Tak, poslední balíček, třetí booster box a je tam Charizard. Takže teď chci toho Charizarda. Tak, třetí booster box odběrovaný. Jdu na čtvrtý booster box. Jdu na polovinu.
jako... Když tak si obchabě od tebe... No ale Paťo, hele, už se nám to zkracuje, máme, já mám 36, 9, už jenom 45 boostrů a... Je tam, prosím tě, najdi ho, najdi Charizarda. No. Rybička. My potřebujeme, je tady Vaporeon. My už teďka v tuto tu chvíli chceme jenom toho posledního Charizarda. A dobrat ty Pikachu mám, to je v pohodě. My ty Arceusy už doma máme, ty, co nám tady chybí, takže my máme ty chybějící Charizardy, ale nemáme toho full artovýho, balt artovýho Charizarda. A nemáme ty zlatý papuchy. Tam je Moltres Articuno a ještě jeden, je tam nějaký pták, ale teďka nevím, jak se jmenuje, jo. Tady jenom ho. Je to je zlatá karta. Je tam? Tak jo. Vytáhni toho dalšího, musíš, prostě najdi ho. Dám všeho všemu, ale to je jiný okraj. To je jiný okraj, tady je, tady, dívej, on je stejný. Ne, ale to je jiný okraj. Je jiný, jinak zlatý. Ne, to je jiný. Je to jiný, no. Tak to uvádá, tak to je ten jiný. Tohle je single strike a tohle je rapid strike. Jo. No hele, já začíná být trošku skeptický, tyjo, že... Hele, už mi tady ty folie, už mi to stále dochází. Tak to dáme. Mám ještě nějakých, mám, dej to sebe, to ne, to patří, my tady patří jenom ty, co jsme vyhlásili, ty, co bude počkrkávat. Takže, ne, já začíná být trošku paťáku obavu. Ježiši. Já jenom trochu, protože já chci být třeba. Já vím, ještě nějaký ten jeden, no. Pěkně! Oh, thank you! Thank you, Vmax. Tady zatím mám nejdýlej kód, tyjo. Ha, Charizard, pojďme, Charizard balíček. Charizard. Já taky mám. Charizard balíček. Já tam taky mám Charizard balíček. Tak, my chceme si toho... Aj, tady je rovná radost a radost a z dalšího holokarta. Pojď, najdi ho. Tyjo, pojďme. Ale tohle není možný. Dílejko. Další Charizard, tak, takže... Lapras. Zabr ho. Halo. Trenérka, full artová. Já mám stejně halo. Trenérka. Jako trenérka, super. Po druhé. Ale my teďka už v tuhle chvíli se soustředíme jenom na ty naše... Mě už z toho fakt mrazí ruce. No Arceus, tak pojďme. Jako máme 4 Charizardy, což si myslím, že je malej zázrak. Jenom Bčko. To je hrozný, když říkáme jenom Bčko, jenom B max, jenom tu artová karta, co? Jenom. Oho, Zekrom! Nic. Spomně se budeš pomoci večer v třídě. Ha, další pek Charizard, další Charizard. To se těší, ne? Tak, další text. Další text Arceusem. Tam je všude. Zarud, to je všude. Ale pojďme, hele, já paťa, budu tam půlku booster boxu zlikvidovat do posledního. Lapras, krásný. Vystav si od sebe vezmu, protože já jsem v polovině. Krásný Lapras. Hele, ty nekece na nejdi toho Charizarda. Hele, hezky, to je full artový večko, dívej. Taky Vizard! Oboje. To jsou ty full artový večka, ty jsou vždycky cennější než to normální večko, hele. A další, hele, další Charizard. Hele, něco se tam leskne. Jo. Dělám to takhle. Pojďme. A
to je ta Full Artová, to je ten jiný art, Paťo. Hmm. To jsou ty Full Artový Včka, vždycky je tady normální Včko a pak je to Full Artový. Ještě mám pár. Mám Charizard balíček. Tak, vytáhni toho Charizarda, těžkám, ale ještě mě už. Nic. No. Tím Charizardu už máme hodně. Já vím, ale chybí nám ten jeden, ten nejvzácnější. Tam co je? Tam co je? No tak vytáhni to šatel, tak říkám. Ne, to je Včko. Ne, všejmím. Znám dalšího kartu. Vytáhni to Charizarda, tak říkám. Jdu a vytáhnu já. Ale kdo vyhraje do teďka, vytáhne toho posledního Charizarda, tak vyhraje všechno. Jo. To jsem já. Pojďme, musíme najít toho... toho nejzásnějšího Charizarda, tak chci. Hej, Rajku Včko. Jenom holo. To je pěkný Včko, ale to se hodně lesná. To je docela pěkný. Mám posledních pár. Je, tam jenom holo. Profesor. Rozroč. Profesor, rozroč. Nic. Tak, dva, Bude Charizard balíček. 9 ze 14, které jsme chtěli. Aj, nic, a to je jenom ten. Dvě karty, hele. Véčko. Nic. A ta skryt nějaká karta. Poslední dva balíčky. Tak nějaký dám. Budeme končit za chvilku, no. Nic. Poslední balíček. Což je Arceus. Tam je Arceus teďka. Tady jdeme Arceus, nebo Charizarda. Nic, bílej kód. Jenom hele. Já ten mám balíčky, ještě už jde. Ale tak máme poslední, nevím, 7, možná 10 balíčků. A začíná být trošku skeptický, že najdeme toho našeho posledního Charizarda, ale 4 skejtí jako dobrý, 4 skejtí dobrý, ale prostě ten nejhlavnější Charizard. Raichu! Ale tady je zlatý Articuno! Raichu! Tady je zlatý Articuno, to je další kartu, kterou si chceme odškrknout. To je další zlatá karta, kterou škrkáme. Ale... Takže 10 karet ze 14, na který jsme vypsali ten hump a už dám si jenom dva Arceusové, jeden Charizard, jeden ptáček. Já bohužel nevím, který ten ptáček. Tady je Sylveon Včko, hele, a to je taky nějaký ta art, taky nic. Ale počkej, dívej, to je ta artová, podobně se ta nějaká artová nebo full artová. Poslední Charizard tak... balíček. Já můžu. Tak otevři, tady máme hele poslední dva ještě. Jenom hala. Tak tady máš poslední dva balíčky, Paťo. Poslední dva balíčky. Počkej. A jak jsme zlikvidovali, hele, máme to pod hodinu 50 minut, to je docela rychlý. To ani není možný, hele, jak to je zlikvidovali. Tak pojďme. 51 minut. Jdem na to. Já mám černý kol. Já co? Ale já to udělám poctivě. Raz, dva, tři, čtyři. Já mám bílej. Tak hele. Já zubu počkám. Já to udělám. Nebo já to udělám první, já to jenom počkanu. Takhle rychle projedu. Nic. Lucario. Takže skoro. Dneska jsme měli toho nejzásnějšího Charizarda, ale máme aspoň tři. Tyři, jo. Ale tak co, máme V-Star Charizarda, Rainbow V-Star Charizarda, klasický víčko, full artový víčko. A jenom, podle mě nám jedině chybí tento alt artový víčko, Arceus taky, V-Star. Hele, dívejte kolik V-Starku. Pikachu jsme našli. Hele, dívej, kolik jsme toho chybí nám ten třetí ptáček zlatý, ale...
A když se pak podívám tady na tyhle ty všechny věci, co tady jsou, tak jakoby celkově masakr. Padly i různý ty alt arty, rainbow trenéři, full artoví trenéři, já nevím, všechny snad Dčka, všechny tady ty nějaký secret karty, tyjo, já nevím, to můžeme spočítat a udělat to, ale hele, mise skoro splněna, že? Ale bylo to hodně dobrý, že? Jo. Otevírat takhle přes 200 balíčků a 2500 karet. Že? Takže co? Napište nám do komentářů, co si o tom myslíte, dejte odebírat, budeme pokračovat, máme připravený další ještě zajímavý otvíračky, možná trošku šílený. Můžete podívat, jak jsme zničili Booster Box Evolution, že jo, autem. Otvírali jsme před týdnem Booster Box Evolution a našli jsme tam Charizarda Holo z First Edition, že jo. Plus jsme dělali šílený otvírání prvních edicí, takže tam jsme taky našli hromadu věcí. Takže odebírejte, sledujte, lajkujte a pište, kdyby cokoliv někdo chtěl. Máme tady 2500 karet, takže můžeme je někam dát, darovat a uvidíme se příště, co? Jo. Už u normálního dílu trošku, že? Ne tady u našeho šíleného dílu.